tohle je svět, kde Lukin od Sive na 4 vždycky chce jet. Fortnite mapa, zóna se hýbe, Lukin tu běží a nikdo ho chytit nejde. Busu míří na tilted, v inventáři má všechno, co chtěl mít. Rampy zdy, všechno tu staví, kdo proti němu jde, hnedka to zkazí. Zlama mama